No, teďka tam bylo 38. Tak jo, počkáme na někoho. OK, takže já vás vítám u nového videa a dneska to bude trošku taková šílenost, kterou jsme zase vymysleli na Cold Networku. Díky tomu, že jsem dostal od Zblackinga CPS bypass. A bude to vlastně butterfly click s drag clickem dohromady. Abych vám to vysvětlil trochu, tak sešli jsme se s Rosíkem na tuhle příležitost. Taky jsem na tuhle příležitost ukradl bráchovi myš, což už je u mě zvykem. Vlastně já jsem butterfly klikoval 20 CPS a Rosík do toho drag klikoval ještě s pomocí grip tape od Razeru. Takže pokud se vám tenhle styl videí líbí, tak dejte like, protože to prostě pomůže tomu videu se dostat dál a jo, užijte si video. Okej. Okay. Hej, ale what the fuck. Mě zase bylo. Nenechávej mě ve štyku. On to misnul. Easy. On je dobrý nebo co? Ne, nevím, asi jestli je dobrý, ale prostě já jsem ho úplně vyhytnul z té potky, že on. Já vím, prostě. Počkáme, až to někdo, yes, easy. Pak bych se taky mohl změnit pack, aby nebyli ve dvou videích stejný pack. Ne, myslím si, že mám moc šanci, hele. Bacha, ať na tebe nehodí perlu a až nebudeš mít jabko. Nevadí, ke mně se nikdo nedostane. To je moc easy, to je moc OP tohle prostě. No, teďka tam bylo 38. Tak jo, vole, počkáme na někoho. Jo, hello. Jo, we're making a video. And it's me and my friend clicking at the same time. I'm recording right now. Okay. We on freeze. Yeah, thanks. Yeah, sorry. Have a nice day. Bye. Bye. You were kicked from the channel. Ten admin si myslel, že nějak autoklikuju nějak hodně, takže jsem mu to vysvětlil. Ten rozhovor byl trošku delší, ale nechtěl jsem to sem dávat úplně všechno. Takže v podstatě mě řekl, ať neklikám tak rychle, ať to trošku mírníme prostě a... A jo, dal mi unfreeze, nedostal jsem žádný ban, takže... To si děláš prdel. Tak jako co mám dělat teďka, jako já 20 dám sám prostě. Já budu klikat pomalejc. Tak jako, já nevím kam, já nechci provokovat jako. Ještě jeden pomalejší. Tak co, řekneme, že to občas uleď. Já nevím, abych na to seral už. Ne, já zkusím držet nízký CPSka. Nebo já čekej, kolik dám? Já dám 20 sám, že jo, to nemá... No, když budu jitterovat. Já klikám 10, takže budeme mít prostě těch 25 nebo 24. Jak to, že držím 15? Jo, ale když budu klikat pomalej, co bude? Tak budeme klikat normálně, no, prostě nevadí. Ach jo. OK. Normálně klikej prostě, já to zkusím takhle. Ne, ne, drag klik, ne. Ne. Já to ale pomalu dragoval, víš? Jo, v pohodě. Dodržujeme pravidla, jsme pod 25, takže. OK, kámo. Nevím, tohle je prostě moc OP, děkujem, že jste se dívali a mějte se, čus.